večer. Vítáme vás u večerních zpráv televize Sluníčko. Vítají vás Petr Mokré Trnky a Elizabeth Suchetičko. Dnešní zpráva se toho hodně událo. Jako první upozorníme na Michala Hromádku, známého jako Nanda, který ucpal pozemní komunikaci, když měl defekt. Ohrozil tím sebe i své spolujezdce. Co děláte? No a pojď. Jako další přijde na řadu Iveta Kratenská, kterou poplíchala třikrát v čele. Podle zjištění byla Iveta Kratenská radioaktivní. Neskutečná událost se stala na pokoji číslo 1, ve kterém se nachází velký nepořádek. Na tomto pokoji sídlí kluci a proto je tato situace pochopitelná. Ale podívejme se na ty pořízené záběry. Další zranění se také stalo prdeční kutílkové, která si málem ustřelila ruku. Snažila se totiž sestřelit kovového panáčka a to se jí stalo bohužel málem osudným. Nikdo další nebyl naštěstí zraněn. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down. A jako poslední je tady zpráva, kterou jsme dostali zhruba před 5 minutami. Včerejší gol, který vyhráli vítězové, byl údajně podmáčený! Paní Žlebková, prosím, prosím, zastavte se. Ne, nechte mě. Mohla byste nám říct pár informací k včerejšímu případu? Ne, bez komentáře, prosím, nechte mě už na pokoji, jenom vykazíte život, mé a mé rodině. Já vás opravdu prosím, paní Žlebková. Ještě pryč, prosím, nechte mě. Děkuji moc krát za informace. Jako poslední jedna zpráva, kterou jsme dostali zhruba před 5 minutami z redakce. Včerejší gol vyhráli vítězové. Byl údajně podplacen. A jako poslední jedna zpráva, kterou jsme dostali zhruba před 5 minutami z redakce. Včerejší gol, který vyhráli vítězové. Jako poslední je tady zpráva, kterou jsme dostali zhruba před 5 minutami z redakce. Včerejší gol vyhráli vítězi. Ne. Dobrý večer, vítáme vás do večerních zpráv televize Sluníčko. Vítají vás Petr Mokré Trnko a Elizabeth Suchetičko. Tak.